Санем Богем вимуй старіта дішу. Už 7 let se schází obyvatelé Kostic u besed s názvem Jak u nás bývávalo. Pravidelně dvakrát do roka je pořádají nejen pro seniory, ale pro všechny milovníky starých časů členové kulturní komise. Vždy se hovoří na vybrané téma, vybraní zájemci si připraví a tady přednesou příspěvek, který potom se tady diskutuje, může se každý k tomu vyjádřit, říct svoji vlastní historku nebo příběh, mít dotaz a podobně. Pohodové odpoledne u vzpomínek na dávné doby pravidelně zpestřují mužáci, dětský folklorní soubor Kostičárek, ženský pěvecký sbor nebo třeba přednesy poezie. V sobotu si organizátoři připravili dvě témata – práci na polích a zahradách a náměty písní na podluží v minulém století. Radostná říkala, že umí novou pěsničku a tak nám ji zaspívala. Na břehu dívka seděla, do čisté vody hleděla, spatřila malou rybičku, jak polikala vodičku. Besedy, jak u nás bývávalo, mají své pravidelné příznivce. Pamětníci si v dřívějších letech rádi popovídali třeba o vinobraní, válečných letech, starých řemeslech nebo zabíjačkách.